Arriva Praha SRO, USA řadiště 65/7, Praha 10, druhý největší autobusový dopravce v pražské integrované dopravě, který zajišťuje spojení na více než 60 linkách v hlavním městě a okolí. Zároveň majitel nejhorší autobusové garáže v oblasti středních Čech, provozovny Arriva Vršovice. Dopravce, u kterého si žádný cestující není jistý, zda ho autobus tentokrát přijede a zda dojede do určeného cíle. Nejkritizovanější a nejnesnášenější autobusová společnost, o které se v posledním roce mluví. Jak je možné, že majitelé tuto situaci dopustili? Jak to, že jí hlavní město Praha neřeší? A jde vůbec o pochybení samotné Arrivy? Právě sledujete tematické video na Metrobusu, ve kterém se pokusím podrobně rozebrat složitý osud tohoto smutného dopravce, protože to má souvislosti i v místech, které by vás na první pohled nenapadly. Skupina DB, tedy fakticky Německé dráhy, je jedním z největších provozovatelů hromadné dopravy v Evropě. Zejména skrze svou dceřinou společnost Arriva zajišťuje hlavně vlaková a autobusová spojení ve 14 evropských zemích. Patří mezi ně i zajímavé specifické služby, jako londýnské nadzemní metro zvané Overground, vodní přívozy v Kodani nebo provoz sanitek ve Velké Británii. V Česku se Arriva objevila poprvé v letech 2006 až 2007, kdy postupně koupila do pražského dopravce Bosák Bus, mladoboleslavský Transcentrum Bus a Osnado z oblasti Trutnova. Do českého holdingu Arriva se o rok později přidala nově vzniklá společnost Arriva Vlaky, která se od roku 2009 účastnila výběrových řízení pořádaných ministerstvem dopravy. Na podzim 2013 provazovala několik měsíců komerční spěšný vlak z Prahy do Kralup nad Vltavou a od letošního jara se s jejich vlakem můžeme svést na trase Praha až Benešov. Další významný vliv na českém trhu získává v roce 2013 odkoupením středoevropské dopravní divize francouzské Veolie. Tím vznikají Arriva Teplice, Arriva Východní Čechy, Arriva Morava a Arriva Praha. Téže rok se ještě k Arrivě připojil poslední významný dopravce Probobus. Dohromady dnes v Česku provozuje 5 vlaků a skoro 2000 autobusů a stává se tím jednou z nejvýznamnějších dopravních společností v naší zemi. Teď se podíváme na historii z jiné strany. Prakticky jedinými meziměstskými autobusovými dopravci před rokem 1990 byly národní podniky ČSAD. Dělily se na mnoho dopravních závodů, které se obvykle jmenovaly podle místa jejich hlavní provozovny. Jedním z nich byl závod číslo 102, ČSAD KNV Praha-Vršovice. Pro zajímavost, ta zkratka znamenala Československá státní automobilová doprava Krajský národní výbor Praha-Vršovice. Po revoluci se začaly jednotlivé závody osamostatňovat a privatizovat, čím vzniká 1993 ČSAD Praha-Vršovice akciová společnost. Pod touto značkou jezdily autobusy docela dlouho až do roku 2003, kdy její majetek získává Konex Praha SRO, vlastněný švédským Konex Transport. Ovšem už ten byl ve skutečnosti pod správou francouzské Veolie, takže změna názvu o 5 let později na Veolia Transport Praha je jen formalitou. Po celou dobu tato společnost sídlí ve Vršovické ulici USA řadiště a už z pohledu na okolí se může člověku zdát divné, proč je to tak ošklivé a třeba proč tolik autobusů stojí venku na ulici. O kvalitě vozidel z té doby se vypráví docela hrozné historky. Potom všem v roce 2013 celou středoevropskou dopravní divizi Veolie odkupuje Arriva a vzniká Arriva Praha v majetku Arriva Transport Česká republika v majetku Arrivy Evropa v majetku Německých drah. Jak to známe? Rozhodně se tedy nedá tvrdit, že to s nově koupeným podnikem měla Arriva lehké. Právě vidíte reportáž televize Prima zhruba z roku 2010. Tímto se už v Praze nesvezeme, ale údajně jezdí pod Arrivou v Polsku. Autobusy z typové řady Renault Citybus, stejná vozidla stále používají třeba dopravní podnik Praha a mnohými řidiči jsou považované za nejlepší autobusy své doby. Ve vozovém parku Arrivy Praha poté nalezneme nespočetné množství dalších vozidel, od nejstarších Karos přes několik spolehlivých Mercedesů a Solarisů až po čtyřdveřové a třídveřové plně nízkopodlažní Sory. Mezi dopravními nadšenci se společnost proslavila nespolehlivými Scaniemi Omnilink, přivezenými do Prahy z Teplic. Naprostá většina z nich je nyní ve šrotu s dožitím asi 12 let. Pro srovnání, průměrné karosy u tohoto dopravce jezdí 15. rok a nejstarší nízkopodlažní citybusy, třeba u Stenbusu, jsou vyrobeny v roce 1999, to znamená nyní v provozu 17 let.
U Arby Praha se svezeme i dvěma novými Urban Way, nejnovější městskou typovou řadou od Iveka z Vysokého Mýta na linkách 165 a 240. Ty dopravce minulý rok pořídil v podstatě jako omluvu za své nekvalitní služby a jsou by vybavené USB zásuvkami k nabíjení telefonu. Otázka je, proč od té doby kupuje zase obyčejné kritizovanější sory. Na druhou stranu, jiné části Ariby patří naopak mezi nejuznávanější české dopravce. Vezměte si nedávný případ z Přerova, kde provozovala hromadnou dopravu společnost DLS Přerov, která nabídla ve výběrovém řízení příliš nízkou cenu a nebyla schopna splácet své dluhy. Na začátku února proto přišla o několik pronajatých autobusů a místní doprava začala kolabovat. Ariba Morava nabídla, že provoz převezme, toho radnice využila a od 9. února 2016 provozuje Ariba tamnější autobusové linky bez větších problémů. Nebo v Teplicích zajišťuje Ariba Teplice provoz celé sítě hromadné dopravy, včetně trolejbusů. Kvůli velké revoluci v linkovém vedení i tarifu v Ústeckém kraji od nového roku 2015 mnoho řidičů všech dopravců své povolání opustilo. Tuto ztrátu ovšem Ariba zvládla a po celou dobu jezdí všechny autobusy v plném rozsahu. Řidič autobusu, taková vysněná práce mnohých lidí. Stačí jenom sedět za volantem, sledovat silnici, jednou za pár minut zastavit a počkat, až cestující nastoupí a zase dál. Většinou pohoda a k tomu volný čas pro sebe na konečných. V trochu horším případě je nutné na zastávkách vydávat jízdenky, ale to je asi jediná složitější pravidelná činnost. Část lidí se potom na toto zaměstnání dívá z druhé strany. Nepříjemní cestující, odpovědnost za desítky lidí i drahé vozidlo a nízký plat. Hlavně poslední argument se obvykle uvádí jako důvod celostátního nedostatku řidičů. Pokud některý dopravce řekne, že v současné době nemá problémy s řidiči, tak lže a nemluví pravdu. Každý dopravce v současné době má problém s řidiči. Většina dopravců otevřeně přiznává, že je řidičů velice málo a mnoho z nich je starých, tedy brzo odejdou do důchodu a celkově jich bude ještě méně. V Pardubickém kraji zaměstnanecké odbory už skoro rok vyhrožují stávkou a jako výstrahu několik dní jezdili v oranžových vestách. Ti tvrdí, že příčinou nízkého platu je forma výběrových řízení na provoz dotovaných linek. Ukažme si tento příklad na fiktivní společnosti, třeba Metrobus Transport Střední Čechy. Pokud se rozhodneme provozovat autobusovou dopravu takzvaně na komerční riziko, jako běžný podnikatel, který za všechny aspekty zodpovídá sám, zdrojem našeho příjmu bude z naprosté většiny jízdné. To si také určíme podle své vůle a budeme z něj muset následně zaplatit údržbu autobusu a řidiče. Když nám bude řidič chybět a nepodaří se nalézt nového, nabídneme vyšší plat. Abychom na něj získali peníze, zvýšíme i jízdné. A naše nová linka sice nebude tolik atraktivní pro cestující, ale aspoň spolehlivě pojede. To se v reálném světě týká například spojů Praha-Brno, Praha-Teplice, Praha-Plzeň či vlaková trať Praha-Ostrava. Dohromady hlavně dálkové trasy, na kterých je jednodušší sehnat cestující. Ovšem, naprostá většina zbylých autobusů je provozována takzvaně v závazku veřejné služby. Jednoduše řečeno za dotace. Pokud bude chtít Metrobus Transport Střední Čechy podnikat v tomto oboru, musí použít trochu jinou strategii. Vyčkáme na dobrou situaci, kdy si Středočeský kraj usmyslí, že by rád zavedl novou linku. V tuto chvíli neví, kdo na ní bude autobusy vypravovat, takže vyhlásí výběrové řízení. Stanoví podmínky, třeba minimální stáž vozidel, nízkopodlažnost a že musíme mít všude klimatizaci. Dále určí kritéria, podle kterých se vybere vítěz. To bývá právě výše dotace za ujetý kilometr. My si podmínky přečteme a začneme hledat, zda bychom tuto službu byli schopni zajistit a za jak nízkou cenu. Čím totiž nižší, tím máme větší šanci vyhrát. Pokusíme se proto ušetřit, kde to jde. Nakoupíme co nejhorší levné autobusy, zaměstnancům snížíme plat a budeme doufat, že až výběrové řízení vyhrajeme, nějak to zvládneme. Jedna z takových firem skutečně vyhraje. Teď má před sebou obvykle 10 let, ve kterých musí zajistit provoz za stanovenou cenu. Většinou se určí i navyšování dotace podle inflace a ceny paliva, což je drobnost. Víceméně jsme si tím výběrovým řízením prostě určili desetiletý osud. Co když jsme se při výpočtech spletli a potřebujeme větší množství peněz? Co uděláme, když se pracovní trh za 4 roky změní a budeme muset navýšit plat řidičům nebo mechanikům? A co když náš oblíbený výrobce autobusů přestane vyrábět a budeme muset použít dražšího? Nic, v podstatě neexistuje žádné řešení. Můžeme vypovědět smlouvu, ale tím přijdeme o výhodný kontrakt, nebo můžeme vysvětlit situaci kraji a doufat, že se smiluje a navýší nám dotaci.
Asi tušíte, nejsou to moc hezká řešení. Vzpomeňte si na zmiňovaný osud společnosti DLS Přerov, která díky tomu ztroskotala. Vzhledem k tomu, že v závazku veřejné služby jezdí většina dnešních českých dopravců, do této situace se dostala skoro celá země. Arriva Praha není výjimkou. Naopak se svými problémy řadí na první místa. Její výpadky hezky shrnuje článek na Trambus.cz. Už v srpnu 2015 se začaly objevovat spoje, na které z personálních nebo technických důvodů Arriva nevyjela. Od konce prázdnin se situaci snaží řešit pomocí subdodávek. To znamená, že si Arriva zaplatí jiného dopravce, aby některé spoje na lince odjel za ní. Tím situaci poměrně vyřešila až do jara 2016. Tehdy začíná další období výpadků na linkách této společnosti, a to v takové míře, že v červnu u Arrivy nalezneme výpadky téměř každý den, včetně rekordního 10. června, kdy nejelo podle snímku obrazovky ze stránek Ropidu těchto 29 spojů. Ačkoliv Ropid tvrdí, že situace není tak hrozná, na jaře 2016 si Trambus.cz vyžádal přesný seznam neodjetých spojů Arrivy Praha za leden a únor a pro srovnání stejný dokument o ČSAD Střední Čechy. Z dat vyplynulo, že u Arrivy dosahují výpadky 0,08 až 0,44% objednaných kilometrů, což odpovídá dvojnásobku neodjetých výkonů u ČSAD Střední Čechy. Můžete sami posoudit, jak velký je to problém. Rozhodně se nedá tvrdit, že by situaci Arriva Praha neřešila. Jak na většině svých spojů upozorňují, nábor řidičů stále probíhá a v posledních letech navíc nabízí kompletní výcvik a zaškolení na řidičský průkaz na autobus zdarma v hodnotě zhruba 45 tisíc, nebo náborový příspěvek 10 tisíc, když řidičský průkaz máte. Míří také na ženy, kterým nabízí na rozdíl od jiných povolání stejnou mzdu jako mužům za volantem. A může se chlubit platem okolo 30 tisíc měsíčně se započítanými přesčasy. Ale jak jsem říkal, s tímto problémem se neustále potýká většina českých dopravců a pochopitelně postupuje podobným způsobem. Není proto divu, že Arriva Praha lepších výsledků nedosahuje. Jaký je ovšem důvod, že dosahuje horších výsledků? Podívejme se na trh práce z globálního hlediska. V celém Česku platí, že průměrná mzda dosahuje ve velkých městech výše. Způsobuje to pravděpodobně koncentrace pracovních míst do větších měst a tím nedostatek pracovníků v těch městech. Naopak na venkově a v menších městech se projevuje spíše dlouhodobý úbytek práce a obyvatelé jsou ochotni být zaměstnáni za nižší cenu. Stejnou situaci lze pozorovat i ve vztahu západu a východu, protože na západě jezdí část lidí za vyšší mzdou do Německa, na české straně se tomu trh přizpůsobil a zaměstnanci dostávají v průměru víc než například na Moravě. S touto situací počítá také výše dotací pro dopravce a v důsledku celkový rozpočet na mzdy. Není tedy problém nabídnout člověku, který se právě přistěhoval z východu Česka, více peněz, než dostával na své původní pozici. To si zaměstnavatelé uvědomují a tak lákají na řidiče autobusu v Teplicích řidiče z chudšího Středočeského kraje, kde musí pozici doplnit z chudšího Pardubického kraje, tam si pozvou nového řidiče ze Zlína a ve Zlíně jezdí někdo další z Ukrajiny. To byl samozřejmě příklad, který nemusí odpovídat realitě. Teď ale budu mluvit konkrétně. Stejná situace nastává, jak jsem říkal, u měst a venkova. I u Arrivy Praha si údajně vyděláte trochu víc, když budete jezdit v Praze, než třeba v Příbrami. Jenže potom existuje ještě někdo, u kterého dostanete ještě víc. Dopravní podnik hlavního města Prahy. Největší firma v přímém vlastnictví města, která provozuje metro a tramvaje a autobusy a lanovky, zajišťuje údržbu tramvových tratí a kdo ví co dalšího. V případě autobusu je to velká část městských linek řady 100 a 200 a pár příměstských linek. A v celku dohromady tvoří asi polovinu celé sítě pražské integrované dopravy. Vtip je v tom, že on se žádného výběrového řízení neúčastnil. Dopravu v Praze provozuje už desítky let z dob komunismu a navíc patří pod magistrát, takže k němu máme tak nějak větší důvěru. Těžko se u obrovské společnosti kontroluje, zda pracuje efektivně a na co přesně potřebuje peníze. A nezbývá jiná možnost, než mu věřit a dát, kolik si řekne. To nám však nebrání ho pozorovat zvenku a všimnout si, že nabízí řidičům skoro dvojnásobný plat, co jakýkoliv soukromý dopravce. Vykoupené je to jen vyšší dotací za kilometr, která u městské společnosti moc nikoho netrápí. Každému řidiči se logicky vyplatí přestoupit právě k tomuto zaměstnavateli, bez ohledu na ostatní vlivy. Arriva Praha, ČSAD Střední Čechy, Martin Uher, Stenbus, About Me, okresní autobusová doprava Kolín, Jaroslav Štěpánek, Arriva Střední Čechy, ČSAD Polkost, Probobus.
Všichni autobusoví dopravci Pražské integrované dopravy pochopitelně nabízí výrazně méně peněz než dopravní podnik Praha, protože minimálně nepřímo o provoz svých linek soutěží. A když by nebyl ROPIT spokojený, víceméně může vyměnit. Dopravní podnik má jiné postavení a na ceně provozu to příliš nezáleží. Nabízí tak řidičům více peněz a ze všech vyjmenovaných společností přechází zaměstnanci neustále k dopravnímu podniku. Můžete se ptát, proč se tento problém projevuje nejvíce zrovna u Areby Praha, ale stačí se podívat na postavení ostatních dopravců. ČSAD Střední Čechy, Martin Uher i ČSAD Polkost jezdí příměstské linky z Prahy, ale většina provozu se soustředí v menších městech poměrně daleko od Prahy. Z Mníšku pod Brdy se tolika lidem za lepším platem do Prahy stěhovat nechce. Lze si tedy udržet dostatečné množství zaměstnanců. Stenbus a Jaroslav Štěpánek se podílí z velké části na městských linkách a mají provozovny v hlavním městě. Ale jejich celkové výkony jsou poměrně malé. Přístup k lidem je rodinnější a to se dá považovat za hodnotu, kterou dopravní podnik nenabídne. Zaměstnanci tudíž nemají příliš vysokou tendenci odcházet. Areba Praha je ovšem velká společnost a na provozu v pražské městské dopravě se podílí hodně. S největšími problémy se skutečně potýkají provozovny Praha Vršovice a Praha Satelice, které mají v blízkosti garáže dopravního podniku. Všechno to zapadá a dalo se očekávat, že na největší problémy narazí právě Areba. Těžko se proto usuzuje, kdo je nejvíc vinný za aktuální situaci a asi bude podobně obtížné ji dlouhodobě vyřešit. V červenci vydal dopravní podnik tiskovou zprávu, že je připraven převzít linky, které ostatní dopravci nezvládají vypravovat. To je jedna z možností, jak dál postupovat. Za nejhorší linku pod vedením Arivy se považuje 165 z Hájí na sídliště z Braslav. Její provoz v intervalu 10 minut zajišťuje v pracovní dny víc než 12 autobusů a ty všechny by mohl dopravní podnik provozovat. Jenže víte, co by se stalo? Za cenu, za kterou dnes jezdí Areba, by se musel interval prodloužit na asi 15 minut a ve výsledku by pravděpodobně jezdilo autobusů ještě méně, než dnes se započtením všech výpadků. Navíc by na nové spoje musel dopravní podnik najmout další řidiče, které by sebral, jak jsme si vysvětlili, pravděpodobně Aribě. Ta by v důsledku začala mít další výpadky na jiné lince a příběh by pokračoval znovu od začátku. Pokud bychom tedy chtěli všechny linky předat dopravnímu podniku, připravme se na výrazné zvýšení nákladů nebo na prodloužení intervalu. Pro porovnání si představme naopak, že bychom všechny linky, které právě provozuje dopravní podnik, předali Arivě Praha. Jak by to asi vypadalo? Většina řidičů, kteří právě ztratili u dopravního podniku práci, by hledala místo nejspíš u Arivy. Jejich mzda tím docela poklesne, takže se někteří řidiči asi své práce vzdají, ale velká část jich nakonec místo přijme a Ariva tak linky zajistí. Možná bude řidičů kvůli nižšímu platu méně a neodjetých spojů v rámci celé sítě městské dopravy více než dnes. Ale za to ušetříme značné množství peněz, protože Arivě stačí na kilometr vůči dopravnímu podniku poměrně malá dotace. Ušetřené peníze může magistrát investovat do zvýšení platů řidičů, kterých ve výsledku nebude tak velký nedostatek a většina autobusů pojede. Nemyslíte? Opět nechci tvrdit, že právě naznačená situace bude fungovat dobře a že ji považujeme za správné řešení. Jen chci ukázat, že to není jednoduché. ROPIT v tuto chvíli za každý neodjetý spoj uděluje každému dopravci smluvní sankci, která dosahuje zhruba 1000 korun. Jak ovšem ROPIT sám upozorňuje, vyšší sankce nedostatek řidičů nevyřeší. Vypadá to, že se Areva poměrně snaží, protože je si vědomá, že při větších výpadcích by jí mohly být linky trvale odebrány. Když nezvládá spoje vyjet, snaží se ve spolupráci s dispečinkem ROPIDu zajistit náhradu u jiného dopravce. V první polovině října Arivě trvale na některých linkách vypomáhají Jaroslav Štěpánek, Martin Uher, Probobus, Stenbus a dokonce i dopravní podnik. Na jehož subdodávce asi musí Areva prodělávat hodně. Ke změnám v autobusových linkách 15. října přichází Areva trvalé o 297 a oslabují se 173 a 240, na čemž ušetří Areva několik vypravených autobusů denně. ROPIT také tvrdí, že probíhá výběrové řízení na linku 220, což představuje poměrně velké oslabení Arivy. Jen si uvědomte, zase to není jednoduché. Velký nedostatek řidičů řeší všichni soukromí dopravci v okolí Prahy a nikdo není úplně schopný zajistit ze dne na den provoz nové linky. Kdyby Areva mohla, určitě by se objednala pár dalších výpomocí od soukromých dopravců, jenže ani ti už volnou kapacitu nemají. Zkrátka, možná nás čeká zajímavá budoucnost, nebo budeme přežívat v krizi dalších 20 let. To je asi taky možnost. Vážení diváci, doufám, že se vám video líbilo, protože pokud ano,
tak já jsem se snažil v něm ukázat nějaký zajímavý informace, který většina lidí neví, a moc by nám pomohlo, kdybyste ho sdíleli. To znamená, vzali třeba odkaz, který je pod videem, a poslali ho těm lidem, aby se taky podívali na to video a taky se dozvěděli něco zajímavého. Samozřejmě jsem se snažil to video dělat co nejobjektivnější, to znamená dávat všechny informace, které znám, které jsou i pro jednu stranu, i pro druhou stranu, a proto věřím, že by vás zajímal i můj osobní názor. Tak jenom jednu větu. Já se moc těším, až budeme tenhle ten problém řešit na tramvajových kolejích. Díky za sledování.